upřímně řečeno, já se nedokážu představit vůbec nic, co se týká tady té nemoci, jak to vlastně probíhá, jak je to obrovský šok vlastně vědět, že ten čas konce se mě blíží. Takže já nevím, jo, když na to myslím teď, tak vlastně mě chytá obrovská panika, protože ty plány člověk má, těší se na něco, chce něco ještě zažít, něco vidět. Někdo chce mít děti, někdo chce objet celý svět a najednou to nemůže stihnout. Tak s touhletou nemocí, s ALS, by se asi úplně všechno obrátilo vzhůru nohama, protože všichni víme, že taková diagnóza je v podstatě konečná, že neexistuje žádný lék, že v podstatě by se jednalo jenom o nějaké oddálení toho konce, takže úplně všechno by se obrátilo vzhůru nohama. Jako prioritu naplnit ten zbytek života. Jsem matka, mám dva děti, abych chtěla aspoň užít, co mi zbyde čas. Přála bych si, aby vlastně vůbec nic, ale myslím si, že je to natolik složitá situace, že nedokážu vůbec předvídat. Potom se stává velice často v takových případech, že třeba jeden z těch partnerů si přeje ukončení, většinou ten, který potom má tuto nemoc, protože nechce zatěžovat toho druhého. Ale myslím si, že ideální varianta je, pokud ti dva zůstanou spolu a prožívají to společně, protože je to potom jednodušší. Tak jsem přesvědčený o tom, že jsem si vzal správnou ženu a že by se mnou zůstávala i v těch chvílích, kdybych prostě nebyl úplně fit, takže věřím tomu, že by manželka byla se mnou a držela mi za ruku a držela mi pěsti. No, život pro mě znamená všechno. Všechno, co jsem, všechno, co dělám, všechno, co cítím. To je život. A všechno, co se děje kolem. To je naprosto všechno. To jsou všechny emoce, které můžete vyjmenovat. To je radost, to je láska, to je štěstí, to je zároveň ale smutek. Myslím si, že kdybychom neprožívali i ty negativnější emoce, tak bychom si potom o to míň vážili těch nádherných věcí, které tady můžeme zažít. Takže pro mě je to teď a tady a zároveň budoucnost, je to i minulost, je to všechno, všechno dohromady. To je asi dar od Boha. Na to se nedá nic jiného říct. O tom se snad ani nedá mluvit. Prostě život je to nejdůležitější, aby to člověk žil.